Takže ahoj lidi, vítejte u dnešního videa. Dneska si povíme něco o týdla akuvrtačce. Je to samozřejmě akuvrtačka od Parksidu z Lidlu, normálně z jejich e-shopu. A povíme si něco o ní, nejdřív si o ní řekneme nějaký takový ty základní informace, pak si řekneme, proč jsem si ji koupil já, jestli bych do toho kupu šel znova, ale hlavně kolik to vydrží. S tou akuvrtačkou dělám už zhruba rok a půl, možná dva roky, takže tu akuvrtačku nebudu hodnotit na základě nějaký jedné recenze, kterou, jakože teď unboxing, teď jsem ji rozbalil, jo, a jdeme to všechno vyzkoušet a nevrtá to tak, jak si představuju, tak to hned budu hejtit. To prostě ne, je to fakt názor řemeslníka, který s tím prostě dělá už několik let. Takže pojďme si o tom říct nějaký základní informace. Jo. Ta akuvrtačka má docela silný motor, jo, má to vlastně dvoustupňovou převodovku, takovou tu pomalejší na to pomalý vrtání a samozřejmě tu rychlejší. Ta pomalejší jsem využíval daleko víc, jelikož když to přepnu zase teďko na tu rychlejší, tak ta rychlejší je sice super, akorát je to blbý v tom, že jak to vlastně má větší otáčky, tak ta rychlost tu vrtačku hodně vybíjí. Takže to bych určitě bral jako mínus na tu dvojku, ale když to hodím na ten první rychlostní stupeň, já to v podstatě používám jenom na ten první rychlostní stupeň, tak je to úplně super. Vydrží to fakt dlouho a ta baterka se mi jako líbí. Jo? Takhle, ještě když to máš na tu dvojku, tak měl jsem předtím třeba akuvrtačku od Dewaltku, o tý budu ještě taky mluvit v tomhle videu. A vlastně bylo to úplně to samý, taky se to prostě rychle vybilo, jo, a jako s tím asi nic neuděláš, to je podle mě v problém s každou vrtačkou. Určitě plus, který bych týhletý akuvrtačce přičet, tak je tohleto sklíčidlo, který je vlastně celý z kovu a není z plastu, což je u některých akuvrtaček problém, což právě mívá často Dewalt. A samozřejmě zase záleží, jakou třídu si koupíš, ale jakože víš jak. To sklíčidlo je super, protože to sklíčidlo je taková ta hlavní věc, která u toho dostává hodně na zadek. Když v tom máš nějaký vrták nebo něco a vlastně vrtáš do zdi, že jo, a teďkom projedeš skrz a flákneš s tím do té zdi, tak jako to sklíčidlo dostane prostě jako první tu ránu. Takže určitě velký plus, že tohleto sklíčidlo je v kovu, to se mi na té akuvrtačce hodně líbilo. Určitě myslím si, že najednou mi to pomohlo. Máš tu nějakou, že jo, plynovou regulaci otáček, že když to vlastně roztočíš, tak to sklíčidlo se samo pěkně zastaví, je tam taková, jako řeknu, brzda. A tady máš vlastně 25 stupňů, kterých si můžeš nastavit vlastně sílu toho klíčidla a plus samozřejmě ten poslední vrtací stupeň, na kterým si vlastně, ten když tam nastavíš, tak se ti to vlastně nikdy neprotočí, to sklíčidlo. Já ji používal hlavně na tenhle ten vrtací stupeň, jak jsem ji používal a vlastně jaký ode mě dostávala kouř. K tomu se ještě dostanu dál v tom videu. Teďko nechci takhle jenom jako ho představit. Je dobrý docela, že takhle tady nad tou baterkou, já schodím tu baterku, takhle ještě, jo, jo, tady jsem se vlastně upíná, to je takový to rychloupínací, no víš co, prostě na baterku, že to tam jenom takhle flákneš. A tady je vlastně světlo, který ti vlastně svítí přímo do toho pracovního prostoru, který je zhruba někde, řeknu tady, před tím vrtákem nebo šroubovákem, podle toho, co tam máš. Takže když to pereš někam do rohu, prostě, kde máš tmu a tohleto, tak se ti to tam krásně, osvítí. Ale hlavně to není jak u některých vrtaček, že to zmáčkneš a to světlo svítí ještě dalších 5 vteřin, což mi přijde naprosto zbytečný, jelikož to světlo se prostě zbytečně vybíjí. A když jsou akuvrtačkou děláš celý den, tak prostě nechceš, aby se zbytečně vybíjelo. Takže za mě jako další plus prostě to, že to světlo svítí fakt jenom, když prostě mačkáš knoflík na zapnutí. Tady z boku té akuvrtačky, sorry, já furt odcházím z toho záběru, tady z boku té akuvrtačky je malý magnet, do kterého si můžeš fláknout nějaký byt, když ho budeš měnit nebo něco takového. Takhle to sem dáš, je tady na to i taková drážka, že to je, já zkusím to
Jestli to, jo, jestli to vidíš, tady je prostě taková drážka, do který ten byt relativně zapadne, ale ten magnet se mi zdá slabý. Upřímně nepamatuju si, že bych z toho ten byt někdy ztratil a to se mi jako velmi často tu akvortačku měl připnutou na kalhotech, ale prostě nevím, mám rád, když jsou věci posichrovan fakt jako na 100% a nejenom takhle, takovýmhle maličkým magnetem, takže magnet jako na jednu stranu prostě plus, ale na druhou stranu prostě by mohl být jako bytelnější, mohlo by to být něco lepšího, určitě něco zajímavějšího. To držadlo, celá ta akvortačka je taková jako ergonomická, je uspůsobená docela proti těm nárazům, jo, že tady jsou různé takovýhle ty pogumované prvky, to se mi docela líbí. Zároveň ta akvortačka se drží docela dobře v ruce. Jo. Není ani tlustá, jo, jakože to madlo není silný příliš, jo, a tohle černý vlastně, to je všechno pogumovan, jo, i tohle to je všechno pogumovan a to je určitě velký plus, protože když s tím děláš a máš potom spocený ruce, tak prostě to nechceš s tím být někde na střeše a aby ti hned slítla dolů nebo něco takového, jako jo. Ten vnitřní průměr, počkej, takhle, ten vnitřní průměr je docela velký, jo, ono se to odevře fakt úplně na maximum. Já jsem si tady připravil takhle s takovou klasickou sadu vrtáků, který koupíš prostě v každém druhém železářství. A vemu tady ten nejsilnější, což je 13 mm. A vlastně ho do toho dáš a normálně úplně v klidu ho upneš, ten vrták prostě. Jo, takže ten největší vrták na železo, 13, to ukážu, tady 13 mm vrták na železo a ty ho do toho úplně v klidu prostě upneš a je to v podstatě ten největší takovej ten standardní vrták, který do toho upneš, potom ty větší vrtáky asi by stejně byly už na něco většího, lepšího. Takže určitě i to upínání do toho sklíčidla je za mě super a je velký. Jako bonus jsem k akuvrtačce dostal dva byty. Jeden byl křížový, druhý plochý, ale nebyly to takovýhle byty, byly jednou tak dlouhý. To bylo docela pěkný, byly takový stříbrný s červeným proužkem, ale ty byty odešly v celku brzo. Myslím si, že to nebyla zas tak kvalitní materiál, jako když si ty byty koupíš prostě v krabičce. Ale to byl jenom taky detail, využíval jsem je, dokud to šlo a pak jsem je vyhodil, že jo. Je docela šikovný, že ta akuvrtačka samozřejmě je kompatibilní se všema těma jejich ostatníma cajkama. To znamená, že tuhle tu baterku použiješ i do jiného vercajku, pokud od nich máš jiný vercajk. A nebo naopak můžeš dělat tuhle tu baterku, ale dělat ji větší. Jo, silnější, že vydrží díl, takže si můžeš koupit klidně větší a dát to do toho a normálně to s tím bude prostě komunikovat, bude to spolu mluvit. Takže to je určitě taky super. Ta baterka jako taková je dobrá, nebo líbí se mi v tom, že za prvý teda určitě zase nějaká ergonomická stránka, pogumování nějaký a tak dále. A je superový, že ta baterka tady vlastně má indikátor světla, nakolik je nabitá. Jo, samozřejmě zelená nejvíc, červená nejmíň. Což je bezvadný. Tady býval takovej pogumovaný čudlík. Ten čudlík už odpad, tím, jak to dostává prostě ode mě kouř, ale funguje to pořád. Jo? Je tam vlastně ten takovej ten plastík, co je pod tím gumovým krytem. Myslím si, že i kdybych tohle celý rozflákal, takže to furt bude v cajku a že s tím nebude jako zase nějaký úplný prostě jako nějaký problém, že by to nefungovalo nebo něco takového, tomu jako nevěřím. Jo. To se jako nemyslím. Jinak jako baterka jako taková se mi líbí, je to prostě klasická Lionka a je to samozřejmě rychlo nabíjecí baterka. S tím souvisí další věc, kterou dostaneš v příslušenství, když si tu akuvrtačku objednáš. A to je tato nabíječka, potažmo rychlo nabíječka. Ta rychlo nabíječka mě docela překvapila, jak je lehká. Protože, jak říkám, měl jsem tu starou akuvrtačku od Devaltu a tam ta akuvrtačka taky, ale hlavně ta nabíječka byla o dost těžší. Tohle to je lehoulinký, to si myslím, že nemá prostě ani jako půl kila, jo, nebo něco takového. Takže to je fakt super. Ten kabel na tom, co je, tak má, jsem četl na netu, neměřil jsem ho, ale jenom jsem to četl, tak má tuším 1,5 metru. Což je bezvadný, protože ten kabel je dost dlouhý a i když jsme s ním dělali
udělali, že jo, někde prostě v baráku a potřebuješ to píchnout někam do zásuvky, že jo, tu baterku, tak ten kabel ti došáhne až do té zásuvky, tohle to ti stojí na zemi, a když ne, tak když to jako je krátkej ten kabel, tak ty vlastně takhle jednoduše do toho zandáš tu baterku, a vlastně když to máš krátký, tak to prostě na té stěně necháš takhle zviset a jako nazdar babi, protože jako co, tak jako nabije se to stejně, nemyslím si, že tohle by nějak extrémně trpělo ten kabel, protože tady je to docela bytelný, mám to říkám 2 roky, je to úplně, tohle to je úplně v pohodě stavu. A tady to je taky v cejku, taky to není nějak zvohyban nebo něco takového prostě, a ty tohle si opravíš, tak zapojíš 2 dráty, no tak jako o co jde. Celý to nabíjení, celý ten proces toho nabíjení té baterky trvá 60 minut. Jo, když to bude úplně docmachte vytřískan, tak za hodinku to máš zase dobitý a můžeš jet dál. Zase ta nabíječka je kompatibilní se všema těma jejich dalšíma baterkama, jo, z této řady, prostě nevím, jestli to, ale tak prostě, no. Teďkon, k té akuvrtačce takový, tohle to bylo nějaký představení. Co se mi určitě nelíbilo, tak byl ten kufr, ve kterým to přišlo. Protože to přišlo v kufru, který byl, řeknu, jako úplně prostě o ničem. Jo, ten kufr byl plastový, normálně zavírací, já tady udělám ještě takovou malou ukázku, aby si to dovedl představit. Přišel mi, představ si, že tenhle ten kufr je plastový, jo, a tady ty panty, žádný vlastně tady nebyly, tohle byl celý plast, to v čem přišla ta akuvrtačka, to vlastně co máš v ceně, tak tady to byl jenom takový plast, a tím odvíráním a zavíráním se samozřejmě ten plast namáhal a byla to samozřejmě jenom otázka času. Ten plast tady prasknul, takže celý tohleto víko šlo takhle sundavat prostě, jo, pryč úplně, a spodek ti zůstal samotný. Takže jsem to pak řešil tak, že jsem vždycky do toho tu akuvrtačku naskládal, zavřel jsem takhle to víko a dal jsem takhle okolo zdrhovačkou, stáhnul jsem to páskou, jenže pak to musíš jak blázen prostě vždycky ustříhnout tu pásku a dělat to všechno od znova. Takže jsem si koupil tenhle ten kufřík Dino Plus, taky u nich na netu, a překvapilo mě, že tenhle ten kufřík je z plechu a stál 250 Kč. Všechny ostatní kufříky, který na netu mají v Lidlu a který jsou plastový a tohleto, tak jsou o dost dražší, ale prostě já nejsem fanoušek těch plastových věcí, protože to určitě nevydrží tak jako ten plech. Takže jsem si koupil tenhle plechovej za 250 Kč, cena, která mě naprosto mile překvapila. A do toho šuplíku, teda do toho kufříku si dám tuhletu sadu těch vrtáků, kterou jsem před chvíli ukazoval. Vejde se sem úplně krásně na vejšku, úplně přesně sem vychází ta sada vejškově. Vedle toho takhle zhodím tu akuvrtačku, jo, ta se ti sem vejde takhle úplně krásně. Vedle toho tady tu nabíječku a ještě tady vedle máš místo na různý bordílek, který si tam prostě můžeš hodit k tomu, a navíc mám ještě tuhletu sadu od Boše, tu jsem kdysi dostal. Tak tuhle tu sadu od Boše, která je v celku taky široká, tak tu tam taky strčím takhle k té akuvrtačce a celý to normálně zavřu na ty a prostě v pohodě, jo, máš to všechno takhle pěkně v jednom kufříku. Takže pokud se rozhodneš si tuhle tu akuvrtačku kupovat, tak bych určitě šel do tohohletoho kufříku, protože to, v čem ti to přijde, tak to ti stejně dřív nebo později odejde a je to o ničem, jsou to vyhozen prachy. Právě že tohle, ten kufřík, nejsou vyhozen prachy, protože říkám, ta akuvrtačka se k tomu perfektně vejde. Tak, teďkon. Teď řeknu, proč jsem si tu akuvrtačku koupil. Jo, upřímně, myslel jsem si, když jsem to kupoval, že to bude nějaký shit. Ta akuvrtačka, říkám si, hele, takhle, řeknu celou tu storku, jo. Jsem prostě, že jo, řemeslník a dělám řemeslo. A tu akuvrtačku docela potřebuju k práci. No, jenže, samozřejmě jsem měl v dodávce všechny cajky, všechny vercejk a všechny tyhle ty věci a dodávku mi vykradli. A samozřejmě mi vykradli všechen vercejk, materiál tam zůstal úplně všechen, ale vykradli mi všechen vercejk. Proto jsem si koupil tuhle tu akuvrtačku od Parksidu, protože byla za dobrý prachy. Stojí 1500, tuším na netu, plus minus autobus.
Tak jsem si ji koupil, říkal jsem si, dobrý, hele, prostě tak než se jako zmátoří, žil s prchama tohle, než se mi třeba podaří koupit nějaký jiný vercejk a tohleto, koupím si tuhle od Parkside. V podstatě jediný požadavek, který jsem na tu akuvrtačku měl, tak byla síla. Jde mi o to, že dělám topení, topenařinu, a na topení já ho dělám z Pexu, Pex Alpex, to je takový plastový trubky. Na to můžeš použít tady ten trn, nebo bys měl použít tady ten trn, protože tu trubku, když máš takhle tu trubku, ty ji ustříhneš, tak tohle to vemeš a tady tím trnem to vevnitř obrousíš, aby si v té trubce měl prostě nějaký náběh. Jenže samozřejmě, když to do toho cpeš, dáš to takhle do té akuvrtačky. Jo, takhle normálně na to vrtání jsem to měl vždycky nastaven na jedničku, aby to vydrželo co nejdýl. A takhle s tím obrousíš vlastně tu trubku zevnitř a můžeš tam jí spojit nějakou fittingovou tohleto. Jenže, když to do té trubky cpeš, tak ta aku dostává zhruba takhle nějak zabrat. Dostává fakt jako kouř. Takže jediný, co jsem od té akuvrtačky v podstatě jako nutně požadoval, abych se byl jistý, že to bude mít, tak byla její síla. Nebyl jsem si jistý, jestli tato akuvrtačka to bude mít, ale šel jsem do toho, říkám si, dobrý, hele, když to bude na pytel, vyzkouším to doma, že jo, nepoškodím to nějak a když tak jim to vrátím, máš tam na to nějakou záruku, nějakou dobu, do kdy to můžeš vrátit a tak dále. Takže jsem do ní šel a musím říct, že ta akuvrtačka mě velmi mile překvapila svojí sílou. Říkám, ty jo, za 15, to je bomba. Protože ten DeWalt, co jsem měl předtím, to je, kdo to nezná, taková ta žluto-černá značka, tak ta stála zhruba 7, okolo 6,5 nebo 7 tisíc, ale měla v sobě teda i příklep. Bohužel ten příklep na tom DeWaltu, co byl, tak byl v podstatě vhodný stejně jenom do heblu nebo maximálně do dutý cihly. Bylo to takový jako nemastný neslan. Říkám, hele, ten příklep tam fakt mít nemusím, protože jsem si stejně vždycky akorát bral vrtačku. Do heblu to vyvrtáš normálně takovýmhle vrtákem i bez příklepu. Říkám, no tak co, jako stejně tam jako v podstatě zbytečný ten příklep. Čekal jsem od toho víc, nebylo to nic moc. Šel jsem do toho, jsem s tím naprosto spokojený, hlavně. Jsem potom koukal na nějaký testy na netu a tato vrtačka, akuvrtačka, má ten samý motor, jako má třeba akuvrtačka od Bosche. A dostáváme se k jádru věci. Bosch tě vyjde na 6 litrů minimálně, když budeš kupovat nějakou nabitou. Tohle ti vyjde na 15. Je v tom úplně samý motor, má to kovový sklíčidlo a neplatíš tam za značku, teď mluvím třeba o tom Boši, rozumíš, platíš tam za jinou značku, ale jako zjevně to prostě není taková darda. Takže když to porovnám s Boschem, s tím, že když jsem neměl prachy, tak tohle to mě fakt zachránilo, ale hlavně překvapilo, protože jsem od toho fakt čekal o hodně míň. Dneska už bych třeba do Bosche znova nešel, protože zrovna třeba Bosch mi přijde takovej, že začíná zaostávat, aspoň teda z mýho pohledu, že začíná zaostávat třeba v tom vzhledu těch akuvrtaček. Jo? Ten Bosch je přece jenom celý takovej hladký, prostě nemá tam všechny tyhle ty takový, řeknu, jako ergonomický věci a podobný. Jo? Takže s tímhletím jsem naprosto spokojený. Do Bosche už bych dneska nešel, protože drahý jako blázen. Tohle to, jako říkám, nemám s tím absolutně prostě žádný problém. Takže díky, že jsi v tomhle videu vydržel až do konce. Pokud máš nějaké otázky k týhle akuvrtačce, klidně piš do komentářů, piš i svoje názory, nebo mi tam třeba napiš, jaký vercek by si chtěl vidět znova od Lidlu. Jo, a ještě malej bonus. Koupil jsem si, což mi taky hodně ulehčilo život, teď nedávno, ještě k té akuvrtačce, tady tu malou fréřinku. V tomhle tom je vlastně tady schovaný takovej malej diferenciál, který vlastně, když točíš tady s tím, tak se ti točí tady bit, který ty do toho dáš. Tato kravinka stála zase, řeknu, já nevím, 150 korun. Normálně do toho takhle hodíš ten bit. A na to bych málo zapomněl, já už se tady loučím. A normálně do toho upneš tady tu věcičku. A můžeš s tím vlastně šroubovat, řeknu, až za roh. Jo, když seš tady, nemůžeš se tam nějak dostat nebo něco, jo, tak tam máš normálně tady tu fréřinku a tou si tam zašroubuješ ten šroub, který potřebuješ. Tohle to stálo 150 korun, určitě toho nelituju, naopak si říkám, že jsem si to měl koupit dřív k té akuvrtačce, takže to je vlastně ještě taky takový příslušenství, který té akuvrtačce doporučuju si koupit. Vyšroubuješ tady to madílko, bohužel, co je blbý, tak tady to vevnitř, tenhle ten vnitřní závit,
Má to i z druhé strany ten závit, ale ten závit je plastový. Takže to je takový blbý. Tady na tomhle madílku je ten závit už kovový normálně, ale madílko jako takový je plastový a je cítit, že je dutý, je hodně lehký. A obávám se, že když na to někde šlápneš nebo ti to spadne z okna, tak to asi praskne, ale zatím to tam mám a ono upřímně se to dá dělat i bez toho madla, protože tady to zase je pogumovaný, jo, je to tady nějakým způsobem ergonomický a ty to můžeš normálně takhle vlastně držet za to, když to šroubuješ tou akuvrtačkou, takže úplně v pohodě. Takže tohle je ještě příslušenství, který když šroubuješ nějaký šrouby, tak určitě si k tomu doporučuju taky koupit. Takže ještě jednou. Děkuju za sklídnutí videa, děkuju, že jsi vydržel až sem, pokud máš nějaké otázky, návrhy, nápady, nebo by tě něco zajímalo, třeba ohledně té akuvrtačky nebo i jinýho vercejku, tak klidně napiš, neboj se zeptat a pokud se ti tohle video aspoň trošku líbilo, tak mi určitě dej odběr. Díky moc a těším se na tebe u dalšího videa. Ahoj.